Kazma. Kazmu znáte asi úplně všichni. Projekty. Mistrovství světa v hokeji. Během mistrovství světa v hokeji, které se v roce 2016 konalo v Rusku, se Kazma Kazmit se svým štábem vydal přímo na stadion nelegální cestou. Celou akci započal schováním se svým komplicem ve výstavním voze automobilky Škoda v Mladé Boleslavi. Pár dní tak strávili v kamionu, který automobil převážel do Ruska. V noci, když byl stadion prázdný, vylezli oba z auta a ukryli se pod plošinou, na které byl vůz vystaven. Během zápasu pak svůj úkryt opustili a chovali se jako ostatní diváci. Kazma se ale navíc převlékl do kostýmu tamnějšího maskota Lajky, přičemž ten pravý se ovšem nacházel někde úplně jinde. Spozoroval také prezidenta Ruské federace a neodolal pokusu ho jít pozdravit. Během cesty se podařilo kameramanovi natočit velmi důležitou část ruské šatny, která jim umožnila později pracovat na dalším projektu, zvaném Datsjukova brusle. Poté se místo pravého Lajky dostal i na led, přičemž nikdo nevěděl, že je na ledě někdo, kdo tam nemá co dělat. A když byl ceremoniál u konce, odešel normálně ze stadionu se svojí taškou a vzkazem pro všechny diváky: když vám lidi říkají, že je to šílený, jděte do toho, protože když vám budou říkat, že je to dobrý, tak už to dělá někdo jiný. Další projekt. Pořad Prostřeno. Jedním z projektů Kamila Bartoška jaro 2017 bylo zrežírování fiktivně psychicky nemocného soutěžícího z televizního pořadu Prostřeno vysílaného na televizi Prima. Ten najal amatérského herce Karla Ondrku, aby stvárnil výstřední osobu s 3měsíční erekcí, chovající v bytě slepici, spící v rakvi a se zálibou ve starých ženách a sadomasochismu. Herec Ondrka měl během natáčení pořadu televize Prima v uchu ukryté sluchátko, prostřednictvím kterého ho Kazma řídil, o čem štáb televize Prima nevěděl. Jídlo, které zdánlivě vařila postava herce Karla Ondrky, bylo v elektrické troubě se zadními dvířky vyměňováno za jídlo uvařené špičkovými profesionálními kuchaři v restauraci v přízemí domu. To jídlo z restaurace se do bytu dopravovalo po kladce, která byla v okně. Kazma se zaštiťoval tvrzením, že se snažili veřejnosti osvětlit problematiku nemoci zvané Touretteův syndrom. Šlo o sociální experiment, za nímž stál Kazma a jeho one-man show vysílaná internetovou televizí Stream. Kazma se svým štábem odhalil a natočil zákulisí výroby soutěžního pořadu Prostřeno. Šlo o reality show na druhou. Výroba štábu, který natáčel reality show pro Primu, byla manipulována a řízena štábem Kazmy, který režíroval a dramaturgicky tvořil ústřední postavu show Primy. Tento projekt byl nejúspěšnějším a nejsledovanějším českým videem. 12. září 2018 mělo video na streamu přes 4,2 milionu zhlédnutí. 1/10 a Marešovo Ferrari. V květnu 2018 se Leoš Mareš vsadil, že pokud ho někdo uvidí jet v jiném autě než v Trabantu, dá mu svoje Ferrari. Toho se rozhodl využít Kazma, naplánoval falešnou nehodu, při které musel Leoš Mareš, jedoucí v 6 hodin ráno do práce, zastavit a popojet s jiným autem. Kazma ho samozřejmě natočil a požadoval pak po něm slíbené Ferrari, aby je mohl dát na dobročinné účely. Několikrát se s Marešem i setkal, aby se dohodli na předání, Mareš to ale odmítl. Místo toho mu nabídl 1 milion korun na dobročinné účely, to ale odmítl zase Kazma a na sociální sítě začal přidávat příspěvky typu "čekáme na klíče Leoši, fotky z Ferrari" a tak dále. 100 000 Marešových fanoušků začali psát Kazmovi nenávistné komentáře, což bylo dle pozdějšího Kazmovo vyjádření též záměrem, aby tuto reakci veřejnosti mohl později využít v písničce Cizí zeď. Mezitím se všude stále více objevoval nápis 1/10 na dálnicích, v kinech, ve městech, na koncertech nebo v různých televizních show, jako třeba Tvoje tvář má známý hlas. Na internetové stránce 1z10.cz byl spuštěn odpočet dní, hodin, minut a sekund. Kampaň 1/10 propagovali také různí lidé v politice, například Dominik Feri. Ale až dne 12. září Kazma vydal nový díl One Man Show objasňující nejen Mareše, ale i symbol 1/10 vyjadřující jediného z 10 řidičů, který zastaví u autonehody. Zároveň se z webu 1/10.cz stala stránka, kde byly umístěny příběhy různých lidí po autonehodě, trénink první pomoci od Červeného kříže a tak dále. Kazma odhalil i to, že když minulý rok prodával předražený mrch čepice a trička, všechny získané peníze šly na kampaň 1/10.
Vytvořil také s producentem Ondřejem Fiedlerem písničku Cizí zeď, ve které se objevuje řada známých zpěváků. Veškerý výdělek má jít na One Man Show Foundation, tedy na pomoc lidem po autonehodách. Amyotrofická laterální skleróza. Chasma pomáhal Michalovi z Olomouce, kterému diagnostikovali amyotrofickou laterální sklerózu, nevyléčitelné onemocnění, které napadá centrální nervovou soustavu a zabraňuje mozku ovládat svaly. Většina z pacientů nemoci podlehne do 2 až 5 let. Forma pomoci byla splnění seznamu přání před smrtí. Chasma mu přání splnil a zároveň se pokoušel všechna přání splnit tak, aby za splnění přání nic neplatil, k čemuž chtěl využít pouze internetovou slávu. Mimo jiné navštívili v Las Vegas iluzionistu Davida Copperfielda, viděli gorily ve volné přírodě ve Rwandě, navštívili hobitín na Novém Zélandu, absolvovali největší volný pád na laně nad propastí, ubytovali se v Hollywoodu ve vile v hodnotě 280 milionů Kč a Kazma zajistil Michalovi audienci u papeže Františka. Pokud se Kazmovi některá činnost nepodařila zdarma splnit, publikoval reklamu na komerční výrobek, často nevhodnou či směšnou formou 7/8. Triple Shot. 3 odlišné příběhy. 3 projekty, které se nepodařilo dokončit. Miloš Zeman. Tato část, která se natáčela v roce 2019, začíná upozorněním na technologii takzvaného deepfake, tedy možnost vložit do úst kohokoliv cokoliv, kdy to však vypadá naprosto důvěryhodně. Tento deepfake však nechtěli dělat digitální formou, ale podle Baviče na to šli hezky po staru. Kvůli tomu si najeli profesionálního imitátora Petra Martináka, který má velmi dobře nastudovaného právě Miloše Zemana. Video však nebylo určené pro Českou republiku, kdyby se rychle provalilo, že jde o falešné video. Video nemělo prezidenta nijak srážet a hanit, ale právě naopak, chtěli natočit pravý opak, náhodný akt laskavosti. Scénář byl takový, že náhodný kolem jdoucí v Pekingu zachytil na video vládní kolonu s prezidentem, která neplánovaně zastavila na ulici. Takové video se i natočilo. Zádrhel však byl takový, že jim Čína odmítla vydat víza do Číny, takže video byli nuceni natočit na polské vesnici, kdy ji digitálními úpravami upravili do takové podoby, že to opravdu vypadalo jak v ulicích Pekingu. Ve videu je též vidět, že falešný prezident předal čínské stařence krabici. Chasma se inspiroval krtečkem, kterého se snažil prezident Zeman v Číně prosadit. Prohlašoval o něm, že je to excelentní exportní artikl. V krabici totiž měl být plyšový kosočtverec s čárkou uprostřed, tedy symbol pro ženský pohlavní orgán. Symbol kosočtverce s čárkou uprostřed je prý výlučně česká záležitost, kdy ve světě nikdo nemá tušit, o co jde. Video tedy mělo za cíl zvýšit zájem o tento český produkt. Na podporu tohoto symbolu měla vzniknout v Číně reklamní kampaň i s podporou animovaných seriálů. Potom, co se prezident Zeman vracel z Číny, tým kolem Kazmy skrz falešný e-mail a šifrované připojení poslal video do většiny zahraničních redakcí. Kazma si myslel, že o hrdinském kousku bývalého českého prezidenta Zemana bude psát celý svět. To se však nestalo. Článek o videu totiž nikde nevyšel. Zjistila to však česká média a prezidentův mluvčí Jiří Ovčáček snímek označil za roztomilý fake. Video mohli podle Baviče pojmout jinak, když by prezidenta Zemana zesměšnili a řešil by to celý svět. To však nechtěli. Calais. Nejdříve se bylo nutné přenést do roku 2016, kdy se řešila uprchlická krize. Aktuální byl i problém útoku uprchlíků na řidiče kamionů či naskakování k ním do vozu, věříc, že se takto dostanou do Anglie. Plán Kazmy byl takový, že vyrazí do uprchlického tábora Calais ve Francii, kdy si pořídili vlastní nákladák, do něhož měli naskákat podle slov Kazmy ti největší grázlové z tábora, které poté měli zdarma převést. Migranti si budou myslet, že jedou k francouzsko-britskému pobřeží, avšak ve skutečnosti pojedou v kamionu ke španělskému pobřeží ke Gibraltaru. Tam je naloží na lodě a pojedou nikoliv do Anglie, ale zpátky do Afriky. Následně se vydali do samotného tábora Calais, kdy je policista, hlídající oblast, upozornil, že to tam je nebezpečné, jelikož tam měli za poslední dobu mnoho útoků na novináře a vyzval je k opatrnosti. Do tábora se jim podařilo nasadit již týden předtím, než tam osobně dorazili, uprchlíka Maria, kterého poznali díky castingu na film o uprchlících. Ten již v minulosti byl v Calais, následně se tam tedy vrátil a měl si hrát na uprchlíka.
V táboře se setkali se svým člověkem Mariem a následně se přesunuli k lidem, kteří tam týden předtím znásilnili překladatelku a okradli kamerový štáb. Domluvili se na tom, že vyrazí pozdě v noci, aby je policisté neviděli. Museli tedy v táboře strávit noc, na což byli vybaveni růžovými stany pro děti. Nešlo to však podle plánu, jelikož v táboře začaly hořet stany. To nejhorší však přišlo, když se jim do stanu prořezal uprchlík s nožem a okradl je o jejich zavazadla. Natáčení tedy museli předčasně ukončit. Po cestě jim ještě dodávku napadli migranti a rozbili jim čelní sklo. Václav. V této části se opět vrací do roku 2016. Hrdinou příběhu je bezdomovec Václav. Je v Maringotce u lesa a už desítky let se vyhýbá civilizaci. Chazma měl také s Václavem velké plány. Chtěl z něj udělat milionáře. Poukazuje zde na postavení ve společnosti, důvěru v člověka a vlivnost, díky které se může Václav dostat do vysoké politiky. Václav tedy musel projít vizuální proměnou a také se naučit základy etikety. Důležitá je podle Kazmy také uvěřitelná historie a proto využijí článku o neznámém českém výherci jackpotu ve výši 2,5 miliardy korun. Václava přejmenují na Oskara Omsberga a začnou předstírat, že právě on je ten neznámý výherce. Potřeba, aby získal důvěryhodný kredit v lepší společnosti a s tím mu měla pomoci jeho kamarádka, zpěvačka Eva Farna. Kazma se proto zaměřil na tehdejší gala večer předávání cen Český slavík 2016. Václav vše zvládl na výbornou. A podle Baviče šlo o pořádný vajrál. Tento husarský kousek měl být podle něj jen začátek. Vše se ale nakonec zvrtlo díky zmizení Václava. Později bylo jeho zmizení vysvětleno tím, že zkrátka svět showbiznesu není nic pro něj. Příběh končí tím, že si známý Bavič s Václavem vše vyříká. Zakopal jsem auto. Chasma zakopal v Kladně svůj Land Rover. V kufru byl milion Kč, soutěž byla z důvodu COVID-19 odložena. Původně měla začít v říjnu 2020, ale nakonec vše vyvrcholilo až v červnu o rok později. Pětice soutěžících 4 muži a žena si namátkově vybrala body, kde by se auto mohlo nacházet a vyrazila s lopatou a krumpáčem místo označit. Vítězem se stal Jakub z Karlovarska, který jako jediný označil místo správně. Poté jeřáb vyhrabal kontejner plný tekutého bahna, ze kterého nakonec vyjel nepoškozený bílý Land Rover a v jeho kufru byl skutečně kufřík s milionem korun. Vše bylo propojené i s televizním přenosem, nechyběl ani moderátor Karel Voříšek, závěrečný ohňostroj a diskotéka. Oneman's Show The Movie. V českých kinech má být 17. srpna 2023 uveden celovečerní film Oneman's Show The Movie, o kterém se zatím nic neví. A to by byl konec dnešního videa. Čau.